Dámy a páni, alebo neviem čo si tak kreatívny monštra. Vítame vás u tohto videa. Dneska si ideme zahrať Manhunt spoločne s týmto tu, ja neviem, so smrťou, alebo ja neviem jak vyzerá. No nie, že jak vyzerá, ja neviem kto to je. Proste je to smrť. A ideme si zahrať Minecraft. Samozrejme. Ale nie, že survival, ale speedrun. Proste jeden loví, druhý sa snaží dohrať Minecraft. A budeme sa striedať. Jak to dopadne, však to už vy uvidíte. Chce úvod do intro, nebo prostě se jen tak rano mluvil, co mám říct já? Já nevím úplně. Toto bolo najlepšie intro, dúfam, že to oceníte a to je asi všetko, dovidenia. A vypne Minecraft. Je konec videa. Tři, 2, 1. To já jsem nasilný, co jsem udělal. Dobre, ako prvé, hej, nie som ja speedrunner, ale musím si naťažiť drevo. Komentujem to. Mediálně jebnou, tady. Komentujem to ako najväčší kokot, ale to nevadí. Aha, niekto si tu získal kameň. No to se mohlo být. No, verím tomu, že nejaký kokot. Co mohlo být? Kokot sveta a potom druhý ide za tebou. Ale to som zvedavý, jestli. Niekto je... vlastne, okej, dobre, som ticho. O ty kokot, ja som to nemal ešte. Sing with me, sing for the year, sing for the laugh and sing for the tear. Topi. Najlepší hunter. Pane nějak ticho, ale lezí ticho. Patách. To si klidně buď, ale. Round 1. Fight! Oh shit. No. Wait, čo tam bych mohl jít se podívat? Jo. Tak skeleton je docela jakože no. Ti nezávidím. Můžu vůbec. Ani zač. Já jsem podporativní člověk. Strašně. Že jo? Já bych měl mluvit terapist, ty vole. Čo ti jebe? Mě momentálně nejebe, proč si ptáš? Ale mne jebe, lebo ja neviem nájsť. Myslím, že tu je to. Ešte kde to priam bolo. Tak to. Kamo, ja som tam mal, že 5 železa. Ty vole. Našiel som si veci. To je dobrý pro tebe. Ale špatný pro tobě. No jakože ono. A tak zase po mně bylo dobré se chcípat, takže mi to dal zase čas nějaký. Kamo, ja mám dva kompasy. To nevadí. Jeden vyhodím. A ty si tam tým smerom, takže idem za tebou. Ne, som. Ale jo, no dobre, vieš čo, tam ti chvíľku čas, potrebujem si vypiec jedlo.
chceš jesť, alebo čo, keď ti škvrka? Mingovi. Kam, ale to vyzerá, keby mu proste... No dobré, nevyzerá to priam na škvrkanie, ale chápeme sa. Ne. No tak to chod topiť. No nemôžu. Momentálne. Potom. Vieš čo, ja by som zakázal jednu vec, pýtať sa, kde si. A im ptát se můžeš, ale to jestli ti odpovím další věc. No nie, ale akože takto vieš, že... Dobre, môžeš to povedať akože for fun, ale... Proste, aby si to nepovedal, že proste povedz mi, kde si, lebo ťa zabijem. No jasný, to jo. Round 2. Fight! To potom jaká je pointa toho lovce, že jo? Ty jsem se posral, vole. Kurva. Mě překvapilo, já jsem o tebe absolutně nevěděl, fuck. A to si musím mít hrozně málo, že jo? Začíname za 3, 2, 1. So 3, 2, 1. Alright, takže byl jsem propuštěn z věznice, jdeme hledat moje děti, pojď sem. Takže pán má lodičku a probably má full dřevo. Ne, taky je dřevo, vole. No. Lol. Dúfam, že to nie. They ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine. To jsem zasekl tam, pane. Co se stalo? Ja som si nepozrel enchant, čo je na tom armore koženom. Ty tam máš skurvenej ten, ne? Že to nemůžeš sundat. No, ale aspoň máš armor. On má šipry v tom případě. What? Čo? No, já jsem velmi konfuzný z kompasu. Čovina by se byl tady, ne? Kamo, mohol by tu byť niekde nejaký Enderman. Nemusel by tam být nějaký Enderman. Mohol by tam byť nejaký Enderman. Oni ne. Ale ja. To by mi to nevyhovovalo. Ale z náhody, hej. Ano. Nie, vieš, ja som sa obľúbil, lebo je také vysoký, vieš. Jo, takhle, vole, pan má rád velikány, vole. Velikány, vulkány, ty kokot. No škoda, že je nig. Jo. No, to seš, to je minus 2000. Kamo, dobre, ja som to nedal na...
Jak daleko můžeš být, to je otázka. Ďaleko. No ty teda budeš daleko, no vole. A proč ne? Jak to myslím? No, shit. Že nie si tam, kde si myslím. Momentálně ne. Je tu. No jasné, že tu je. Ty zmre, I found you. Ale stále mi bude nefunguje kompas, takže po piči, no. Kamo, ja tam nemôžem ísť. Why not? Because you. Tyhle, tak ten kompas je na piču, ale že nejde, no. To je hodně nahoru, no. Kamo, mne to vyhovuje. No to bylo, no. To je po piči, to ještě potom mám najít, co to já nevím, ale okay. Proste ver procesu. To určitě, vlast. Já nejvíc. Čo ty vieš? Kamo, ako mi to kedysi moja bývala povedala, že nedúfaj, ver. Aha, to já určitě nebudu dělat, ale... Kamo, to keď som neskôr počul, že dobre, z polovičky ju posluchnem. Teraz, keby mi to znova povedala... No ani hovno. Nechcem byť nejak moc zlý na ženy, ale... Buď. Vieš čo, keby mi toto povedala, mi automaticky chodí piče. Že takto to nefunguje. Asi takto. Že to neznamená, že keď budeš niečom veriť, takže to 100% sa stane. Vítaj na zemi. Zem není ako prechádzka rúžovými stromami. Ty koko, toto je krutá realita. Problem. So, yeah. No, že prostě většinou ten speedrunner by měl být takový tlaku, že prostě jestli nejsem náhodou lovenej, tak potom já absolutně jako nejde sečteš, no. Protože prostě já si nemůžu spolíhat už na kompas momentálně, no. Nechápu teda proč, ale... Proto by to chtělo se asi ještě, to se asi já nějak ještě podívám. Jestli na rovnosti neexistuje nějaký plugin, co prostě doslova udělá přesně to, co chceme my. Takže jako, když budeš mít prostě polovinu času nefunkční kompas, tak si vlastně v prdeli doslova. Dobre, ježiš. Ale minimálně vím, že tu nemáš diamondy, což je docela pozitivní. Takže diamond byl docela problém pro mě, jakože no. Diamond, ty vole, super netroufnu asi. Súrodnice. Oh shit. Oh, ty jsi kurva daleko ode mě. Oh no. Well, this is not good. What the fuck is this? Nie. Fuck. No boj. Dobre. Ne. Moc nebezpečné. No, Nether je velmi nebezpečný, no, ty vole. No už to ide do sračiek. Do what? No lebo som v Černobyle a ide po mne Gast. No, tak já se pohodit, že stačí vodu do lávy.
OK, no. Já jsem si zahrál kámo na Eminema docela. No ja buď teraz to prežijem. Alebo sa No tak to podle mě bude to druhý. Ty se zabil na postel, že jo? Ja som nechciac dvakrát klikol na tú postel. Ja som... Ty jsi chtěl skočit na to, vole, že položíš postel, vole, aby si měl menší fall damage, že? Jo. Ty si, tak to nasere.